A k němu tady Rodaf. Vítám vás u nového videa. Po velmi dlouhé době takto sedím a natáčím s mobilem, protože mám s potákem, teďka teda s mobilem. Nedělala jsem to už opravdu velmi dlouho. Přemýšlela jsem, jestli tohle video točit a netočit, jestli prostě rovnou naskočit do toho vlaku a začít vydávat videa. Ale nakonec jsem se velmi teda spontánně, opravdu ze sekundy na sekundu, zcela nečekaně rozhodla, že tohle video natočím. Bude to asi taková dočaska, takže nejspíš po nějaké době zmizí, ale vlastně mi to přišlo takové. Měla jsem na to chuť to natočit, tak jsem si řekla, dobře, jdu na to. Sice jsem si tady napsala nějaké poznámky nebo body, které bych tu chtěla zmínit, abych na nic nezapomněla, ale jinak to berte spíš jako takový aktuální. <laughs> tady je můj nějaký výcud myšlenek. A uvidíme, co z toho nakonec vypadne. Jestli to vůbec bude dávat smysl. Doufám, že ano. Uvidíme. A přemýšlím, kde začít. Jsou to Dva měsíce zhruba, co jsem naposledy takhle točila nějaké knižní video. Takže si dokážete uh, asi představit, kolik teda za prvé knížek se mi nahromadilo během té doby. Uh, my jsme udělali takový ten náš tradiční uh, velký letní nákup, ten jsem taky ještě vlastně nikam nedávala. Uh, to byly mm, v podstatě něco, jsme kupovali z Booktuku, knížky z Euromédie, ale největší. Uh, množství bylo knížek z Grady, kde vlastně jsme měli ještě ty lednové tituly, takže jsme prošli opravdu, dělali jsme tvrdou selekci, protože těch knížek samozřejmě za těch 8 měsíců vyšlo velká řada. Takže došlo k selekci dost drsné a tvrdé, ale i tak těch knížek je hodně. Takže mi tady skříně a všechno, kde mám knížky, úplně jako... Kají a i jsem toho celkem dost přečetla, nebo na to, jaké bylo období, tak jsem toho i celkem dost přečetla. A jela jsem teda hodně na vlně druhé světové války a hodně ve znamení společných streamů, společného čtení. A teď teda musím říct, že tu druhou světovou válku v knížkách celkem uh, dost vyhledávám, jelikož jsem se začala aktivně zajímat o operaci Antropoid, o parašutisty, o odboj v Čechách. A o tahle témata. Takže celkem čtu hodně knížek teďka z tohoto prostředí. Teď budu znova číst na smrt, což jsem chtěla říct, že 21. srpna. Dneska, když tohle video natáčím a i kdy vyjde, tak je pondělí a jakoby příští sobotu. Za necelé dva týdny bude stream na knižku na smrt, což je teda pro mě největší stream tohoto roku celého. A nemůžu se dočkat na to, že tu knižku budu číst znova, ačkoliv teďka to období je pro mě opravdu, já nevím ani, jak bych to popsala, stresující, náročné, úplně mám pocit, že z každé strany ze které to jde, tak je nějaký problém nebo nějaká starost nebo řeším něco hrozně zásadního a důležitého a vždycky se pak snažím zastavit a říci si, tyho, nejde o tolik, ale potom si zase dojdu k tomu, že páni, je to celkem důležité a jsem z toho celá taková podle to. Nicméně 21. srpna je teda stream o knižce na smrt, moc se na to těším, skrz to, že teďka jedu hodně na té vlně druhé světové války, tak to bude velmi dobré doplnění. A co se týká společného čtení, tak um, a tak uh, vám dám do popisu videa uh, plán, takže to se to napíšu, ať to přidám, plán společné čtení uh, 2021, jelikož jsem trošku uh, s těma termínama posouvala jsem něco, i když jsem se snažila v podstatě zachovat všechno. Nicméně něco jsem posouvala, takže vám dám dolů pod video příspěvek na Instagramu, kde jsou všechna ta aktuální data, kdyby někdo z vás neměl Instagram a chtěli byste se k těm datům dostat, tak mi napište a já vám to třeba na e-mail pošlu ta data. Takže to je tahle věc. Um... Já se pokusím ty termíny už konečně dodržet, ono to bude celkem hodně intenzivní. Třeba září to snad co týden tu knížka, fakt je tam toho celkem dost, nicméně od roku 2022 to bude probíhat trošku jinak. Přemýšlela jsem nad tím, že bych ten řez udělala už jako letos, že by to bylo trošku jinak, ale nakonec jsem se rozhodla, že ten letošní rok dojedeme, ale od příštího roku to bude prostě trošku jinak, bude to víc spontánní, což nikomu asi bude vadit, protože hodně z vás mi psalo, že právě oceňujete, že ty knížky dávám tak moc dopředu, že si je můžete koupit, půjčit, naplánovat, zorganizovat. Takže do toho trošku od toho příštího roku vhodíme spíš chaos, že fakt to bude neplánované, nečekané, že třeba zavelím a za dva týdny nebo za tři týdny bude stream. Klidně mi můžete do komentáře napsat, jestli vám stačí dva týdny dopředu, kdybych prostě. Hlásila tak za dva týdny. Stream na tuhle knižku nebo. Radši byste byli za ty tři týdny. Jinak ty streamy teďka v tom roce 2021 nebudou začínat v 10 hodin večer, ale v 9 hodin večer. Posunula jsem to o tu jednu hodinu, aby to vyšlo pro vás líp. Některé, protože hodně z vás mi psalo, že desátá večerní je na vás až moc pozdě. Pro mě sice ta 21.00 skrz Krsty Pejsky procházky, léky, krmení a tak dále je taková docela to, ale dobrý, takže 21.00, pokud nejde k nějakým změnám, a ty streamy budou začínat. Jinak teda se omlouvám, jsem opravdu v domácím a dneska za ten den docela toho mám teď dost a budu mít asi, asi určitě takovou jako noční neplánovanou, že budu muset přes noc sehnat práci, nebo sehnat, ježišmar, už mi se to plete, dohnat práci protože teďka jsem nečekaně zase řešila jednoho pejska skoro celé odpoledne, takže se to celé posunulo, zasekalo. A správně už bych teďka měla být u počítače a dělat práci, ale řekla jsem si, že to video natočím, protože už stejně na ten spánek to dneska si úplně nevíde, takže to tak všechno vezmu jednou, jednou vlnou. Nicméně pokud vám přijdu nějaká taková, nevím, divná, tak je to asi fakt protože teď v životě bych řekla, že řeším... Um, jakoby nejvíc takových závažných témat, věcí, co kdy za celý ten život jsem řešila. Už si to z části komplikuju sama, že prostě jsem se rozhodla v některých jako směrech životních si vybrat tu těžší cestu, nebo jo, třeba teď myslím konkrétně ty pejsky, a, takže jako ono to všechno se vším souvisí, ale můj největší problém je čas a do toho vlastně řeším ještě novou práci protože potřebuji mít od září vlastně dvě práce, takže to bude takové hodně zajímavé. Mám z toho hlavu jak balon, úplně nevím, jak to vyřešit. Do toho tamto stvořeníčko, co teďka si dělá pelíšek, feroušek, tak je na tom velmi špatně. Má asi rakovinu jater ve středu, Jdeme na biopsii, budeme řešit, co dál. A možná nás čeká taková hodně speciální náročná operace na přímo na klinice VFU, kterou bude dělat jeden pan děkan, protože to umí jenom pár lidí v republice tuhle operaci a tady takovýma speciálníma kleštěma. Takže samozřejmě člověk má teď starosti ještě, že přemýšlíte, co jak, jak to udělat. A je to opravdu teda teďka ze všech stran. A já vlastně jsem točila. I po smrti cadečka, cadeček umřel v květnu, bylo to hrozně rychlé, taky umřel na rakovinu jater. U ferouška jsme to odhalili včas, protože právě když jsme si všimli, že trošku hubne, tak jsme právě už začali řešit, že už jsme měli strach, tak už jsme začali řešit krvé, sona, všechno preventivní a opravdu se odhalil problém. A občas mám pocit, že už jako prostě vlastně nevím, jestli je to třeba i syndrom vyhoření nebo co to vlastně, pán, tohle video je fakt otevřené. Ale občas mám jenom pocit, že jako sedím nebo ležím a vlastně nedokážu se zvednout, protože se mi v hlavě teďka motá úplně všechno, co vlastně musím udělat ať už s pejskama, nebo s jednou prací, nebo řešit do druhé práce, která ještě není, ale že hledala jsem to, řešila jsem to, nebo teď ty knížky, teď to společné čtení, co vlastně musíte číst a teď jako nestíháte, teď jdete ven s pomalou skupinou, jdete ven s rychlou skupinou, teď řeším ještě jednu hrozně velkou věc, ke které se ještě dostanu a občas mám pocit, nebo spíš se mi to děje, jestli někdo z vás na to má nějaký typ, jako, tip, tak mi určitě dejte vědět, že prostě ležím a nedokážu se zvednout, protože ta kýha na mě, co vlastně musím všechno udělat, tak uh, mi vlastně brání pomalu i dýchat, <laughs> nějak to trošku přiháním, ale jo, že tak nějak vy víte, co všechno a teď jenom ležíte a říkáte si, jak to stihnout, nebo jak to udělat, nebo, uh, ne, nebo takhle, no, jako samozřejmě nechci se vůbec srovnávat s lidma, co dělají. Já nevím... Uh, full time job, třeba, já nevím, sestřičky, doktoři nebo kdokoliv, jo, takhle dvanáctky, šestnáctky, policajti a tak dále. Ale u nás právě skrze to, že uh, ti pejsci vlastně čím dál tím více nemocní, více léku, více starostí, více veterin, více vyřizování, více přemýšlení a větší emoční jakoby, zápřah, tak uh, Mám občas pocit, že to je moje full-time job, což samozřejmě není, jo, ale um, je to, jo, teď to, je to ještě vlastně kde se nad peníze na veterinu nebo potřebujete, že ho vydělávat no, je to takové, um, teď jsem na takovém, jakože bych řekla, životním zlomu, že to je fakt, přiznám se, těžký a někdo si řekne, co ta holka kecá, teď ta vlastně pracuje z domu a má to dobrý všechno a má hrozně moc knížek a nevím co, ale... Já mám občas pocit, že mi dochází síly a asi se to projevilo i na tom natáčení, že jsem prostě nenatáčela, protože všechny ty starosti a tohleto a smrt cára mě nějak tak jako sejmuli a občas mám pocit, že se nemůžu ani nadechnout a to ty opravdu jako hodně přeháním, ale um, ne, je to teď takový, že člověk je furt ve střehu a furt vlastně ve stresu a furt řeší něco a v každé rovině mám pocit, já jsem třeba často, že o ti pejci fakt byli oázak klídu, že jsme chodili ven a tak, a ono to furt platí, ale třeba ten feroušek pořád, jako by vám hlava šrotuje, to takové to furt, jako že šrotuje, šrotuje, šrotuje. A když šrotuje fakt furt, tak vlastně jediný moment, kdy fakt mám pocit, že je to ticho všechno, tak je to, když spím. Ale právě skrz toho, že občas nestíhám, tak teďka celkem často... Pracuji přes noc, že fakt jdu přes noc, ale cítím, že to není dobře, takže uh, já jsem jenom tím vším chtěla říct, že se vrátím a vrátím se asi hodně brzo, ale potřebuju se ještě tak trošinku jako sklidnit, uklidnit a hlavně nabrat energii, abych zase mohla být energická ve videích, abych nebyla skleselá ryba. <laughs> nějaká polemrtvá ryba, ale ono to bude brzo, už to, že natáčím tohle video, já jako předtím dřív jsem těch starostí, ještě víc to na mě všechno dolíhalo, takže fakt to bylo horší, teďka už je to všechno lepší, ale zase stojím na dost důležitém životním milníku, že od toho podzimu nastane hodně změn, ať už teda uh, pracovních, nebo právě i jiných. Takže v rozhodně tohle video neberte nějak, nebo nechtěla bych, aby se to bralo nějak takže se lituju nebo že si stěžuju, to vůbec ne, já jsem si tenhle život vybrala. Já jsem za to ráda, jsem vděčná. Uh, ta péče o ty je sice náročná uh, po všech směrech, ale jsem hrozně ráda, že je. Je to fakt pro mě smysl. Života. Spíš naopak to berte, se velmi brzo vrátím a nechci zase dávat nějaké jako plané naděje nebo sliby, co se nestanou, vys horory, že jsem slibovala, budou horory, budou horory, budou horory. Nakonec to dopadlo tak, že venku jedna epizoda a tím to tak nějak jako uh, zatím jako skončilo. Ale uh, vás bych tak trošku fakt tímhle videem, uh, vás jako chtěla na jednu stranu navnadit, že brzo ta videa zpátky budou a nejen knižní, ale třeba i ta hororová. Jen potřebuji ještě najít uh, větší jakoby jistotu, sebejistotu, rovnováhu, uh, časové uh, schopnosti, organizací a tak dále. Což ano, vím, že to nedává úplně smysl, když tady říkám, že pak dělám noční a nestíhám, ale já furt věřím, že když ještě trochu zamakám i na té mysli, uh, tak se to všechno ještě zlepší. Ale nebude to úplně lehké, ale pokud ten život dobře naorganizuju, tak budu stíhat všechno, tomu věřím. Možná je to naivní, ale věřím tomu. Nicméně teďka těch pár měsíců, co jsem teda byla slabší, dejme tomu, s těma videama, tak jsem ráda, že to aspoň drželi ty streamy, společná čtení a že to držela mamka s babičkou a... Neberte to, prosím, jako nějaký pláný slip, ale opravdu brzo uh, se vrátím a skrz to všechno, co mám v plánu, tak těch videí bude hodně a asi budou hodně často. Uh, takže já se na to těším, sice to bude zase jako náročné. Ale těším se na to, protože teďka právě jak třeba i pracuju, tak já jsem vlastně, dejme tomu stříháč, nebo tvůrce videí, vlastně pro kanál Pětnej. Pětnej tam to funguje tak, že vlastně dělám video od začátku do konce. To znamená, nastudovávám téma, teď jsem měla právě finanční burzy, a směnárny a takhle. A to pro mě bylo hrozně náročné prostě proniknout do toho, do toho světa kryptoměn a do toho všeho. Ještě teda mám, ještě jsem úplně z toho jako nevypadla ven, ale. Uh v těžkém období, fakt v těžkém období jsem ještě měla takhle těžká témata na práci, kdy pro mě ta práce je vlastně náročnější než škola, protože ten mozek furt jakoby musíte se něco učit a teď musíte dávat pozor, že to říkáte dobře, pak musíte prostě i ten střih, všechno musí být dobrý, takže pro mě je to práce, ve které jedu ne že na 100%, ale na 200%, co se týká pozornosti, soustředění, přemýšlení, je to pro mě těžší prostě <laughs> než studium na vysoké škole, Uh, i než Gimple a tak, takže uh, ta práce je taková hodně jako náročná, tady v tomhle Moskově náročná uh, takže oni něco manuální práce taky mají do sebe, že aspoň můžete, neříkám, že vždycky, ale někdy vypnout, třeba v tomhle Brigáda uh, v knihku byla taková dobrá nicméně um, uh, to jsem se zase zamotala bože můj nemusela jsem si vzít vodu to bude asi další video, než jsem plánovala uh. No nicméně, uh, prostě práce náročná, až mi vždycky odumíral mozek, ale říkám, najdu balans a bude to dobrý. Jenom prostě toho teďka nějak bylo moc a mě hlavně nechci úplně říct, že mi začala kolabovat psychika. To ne, ale jako... Um, <laughs> možná trošku. No, nicméně, ať se teda někam posunu. A nebojte, nebude to tak, že teď jak budu točit videa, že v každém videu budu říkat, nestíhám nebo nestíhala jsem, mám časový to a to ne. To spíš naopak, já bych ta videa chtěla mít opět jako naspídovaná, aby se mi podařilo na vás nějakým způsobem přenést. Se dobrou energií nebo pozitivní energií chci, aby ten knihánkov prostě byl odpočinek pro mě i pro vás. A pro mě, jasně, on vyloženě odpočinek. Je to odpočinek, ale zároveň taky jo. Už když ty knižky strujete, mluvíte o nich v určitých směrech. Je to jako náročné, že prostě větší veget je, když si lahnete s knížkou a prostě jenom čtete. Ale to mám ráda. Uh, nicméně ten kniánkov fakt bych chtěla, aby uh, uvozovky to špatný nebo to těžký mě vlastně nakoplo ještě k něčemu lepšímu. Um, třeba jak točím právě pro pětnej, tam je to teda videa od začátku až do konce, tam je to všechno na mě, nebo teďka nově uh, jsem jsem do vrchní uh, YouTube kanálu Svět Fitness, který se vrátil po dlouhé době a tam je to super, že jednou za čas jezdíme jezdí do Brna a uh, právě s tím Mirkem, co točí ta videa a to je strašně uh, chytrý, šikovný kluk, takže to je zase trošku jiného a tam u vozovky jenom stříhám a jsem přítomná u toho natáčení uh, a je to fajn, ale je, říkám, je to prostě ta práce, kterou Dělám, je náročná, je hodně jako zodpovědná, ale je to zase taková, jako člověka to posouvá a vlastně za sebou něco zanechává. Ale vlastně díky ní jsem si ještě víc uvědomila, co pro mě znamená knihánkov, protože knihánkov to je prostě to moje. To je, to je něco, co budu už skoro deset let a co sice jasně, když to srovnáte s jinýma youtuberama nebo vlastně i knižníma třeba lidma, tak jsou lidi, kteří mají více odběratelů, jsou víc slavní, cokoliv, jo, ale je to prostě moje a Vlastně jsem si uvědomila, že jsem hrdá na ten kniánkov, že takový moje miminko, už je do toho zapojená celá ta rodina, teď ti pejsci, takže jsem na to fakt hrdá a nerada bych ho nějakým způsobem zanedbávala. Zároveň samozřejmě točit pro nějaký pocit jako povinnosti nebo tak, to rozhodně není dobře. Někteří buktubeři to možná zažili, někteří možná ne, že když fakt jako točíte, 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 může se z toho stát jako... Stereotyp asi taky, Povinnost určitě podle mě a je fajn se tomu vyhnout, protože jakmile točíte, čtete cokoliv z povinnosti, tak je to potom už špatný. A právě třeba i proto bych ta společná čtení od příštího roku chtěla dělat trošku víc free, trošku víc fakt spontánně, aby z toho nebyla povinnost. Neříkám, že teď to pro mě vyloženě povinnost je, ale určitá jakoby závazek, um, asi i trošku ta povinnost, uh, to je. a uh, Takže proto to bude od příštího roku jinak, ale to už bych se opakovala. Takže za tu dobu zemřel careček, to jsem vlastně už potom točila dvě videa, tak to asi víte. A pro mě smrt cara Namořil Arinek v roce 2020, ale uh, to bylo to bylo taky samozřejmě strašný. Jo, protože uh, to děda byl doma ležák, mamka byla nemocná a neměla řidičák a ten Arinek vlastně vysel na mě. Já jsem s ním každý den jezdila na veterinu, já jsem s ním každý den prostě píchala injekce. A já vlastně s doktorama řešila celou tu dobu, že to je špatný, že to je horší a uh, že není naděje. Teď to vysvětlujte doma mamce která prostě Arinka miluje, je nemocná, vážně nemocná a do toho děda, jo, a bylo to strašné. Ale ten car letos, teda musím říct, že já jsem si myslela, že jsem na smrt uh, připravená, ale nemůžete být připraveni. Člověk může věřit v ten koloběh, že prostě čekají za tím duhovým mostem, může vás hnát dopředu, že když někdo tedy odejde za duhový most, tak vy vezmete, zachráníte dalšího. Ale e, připravit se na to nedá, a já teda radši nebudu zprostá, ať mi to tady ještě nebloknou, ale bolí to naprosto nepopsatelně moc. A já u dcera poprvé, e, když umřela, já jsem cítila obrovskou vděčnost, že jsme ho mohli mít nějakých těch 13 nebo 15 měsíců. 15 měsíců s náma byl. Ale začala jsem poprvé pochybovat z toho důvodu, když jsem viděla plakat Edu. Viděla jsem plakat mamku. Eda je mladý, ale mamku, když jsem viděla tak strašně plakat mamku, tak já jsem si říkala, je to dobře, co já takhle, že jsem sem dala tolik těch pejsků a jakože já to chci dělat, jo, tak to je jedna věc, to je na moje triko. Mně osobně nevadí tím zničit samu sebe. Já to říkám na rovinu, já jsem nad tím i přemýšlela, Uh, že prostě člověk by asi si ten život na jednu stranu, teď bych řekla, že i hodně lidí to tak má, dělat si ten život co nejpříjemnější, co asi i jako nejjednodušší a takový jako co nejméně smutku a tak. A my právě si tady bereme staré pejsky, mnohdy umírající pejsky a je to samozřejmě asi jakoby těžký, nebo je to určitě těžký na psychiku. A já jsem poprvé začala přemýšlet nad tím, jestli je to dobré ode mě, že jsem takhle vlastně to začala dělat v rámci právě té mamky, jestli jí to neubližuje. Takže my jsme spolu měli i jako pohovory a všichni jsme se teda na tom, že i když je to těžké, je to bolestivé, strašně pláčete, strašně to bolí, nezlepší se ta bolest. Přestanete plakat, ale bolest přetrvává, sice možná po nějaké době Taková vstupá, a když vezmete nové pejsky, tak vidíte v tom ten smysl, že jete teď pro ty pejsky tady a teď. Ale je to těžké, je to těžké. Mně to fakt došlo, že ta cesta, kterou jsme zvolili, uh, není vůbec jednoduchá. Uh, já nemůžu, nebo poznala jsem to i na tom, že vlastně práci musím přizpůsobovat těm pejskům, to znamená z domu, nejlíp teda. Uh, musíte prostě jezdit několikrát týdně na veterinu, to je samozřejmě peníze a všechno do toho. Takže. Uh, mám pocit, že letos teda asi konečně doufám, že jsem dospěla. A je to teda těžší, než jsem si myslela, ale uh, došlo mi v podstatě, že ty odchody fakt, uh, že nejsem takový suverén, jak jsem si myslela, a že teda ten život opravdu už ano, podřídila jsem svůj život pejskům. Na druhou stranu, třeba ten knihánkov, bych řekla, že se to tak jako hezky doplňuje, že když jsem doma, tak ty knížky děláte to z domu, knihánkov dělám z domu, takže uh, je to fajn. Uh, třeba na Instagramu, když vidím, že lidi cestují a tak, tak jako my třeba nevím, jestli se někdy v životě dostanu k moři nebo tak, ale to prostě jsou takové taková omezení nebo daně, které teda, jo, zvolili jsme si tu cestu, že máme teda doma, nevím, vlastně to jsme, jestli asil doma v důchodců. Uh, že tu tady jsme prostě pro ty staroušky, jsme tu, musíme hodně věcí obětovat, hodně věcí se vzdát a lidi to třeba ani neví, lidi vás já nevím, uh, klidně i osočí z něčeho a přitom nebo řeknou, to nic není mít doma tolik psů, ale asi musíte zažít, abyste to nějak pochopili. Takže, ale všechno tady tohle, čeho jsme se museli vzdát, nebo co nemůžeme, tak to jsou vlastně, to, to nejsou ty pravé daně. Dání jenom jedna jediná za to všechno, co děláme. A to jsou právě ty odchody. Jakoby ta smrt, která teda, pokud to budeme dělat, už to budeme dělat, tak na tu smrt budeme ji potkávat velmi často. A Ferda, asi kdybych byla hodně drsná, tak řeknu, že umírá. A my to teda zkusíme, pokud to půjde, tak nějakým způsobem jako zvrátit, protože tady je šance, že ho zachrání ta operace. Ale uh, pokud ta operace z nějakého důvodu nepůjde, nebo něco takového, tak umírá a má před sebou asi dva měsíce života a teď jako žijte s tím. <laughs> žijte s tím každý den v posteli večer, když to zvířátko vám dá hlavičku chce se mazlit, pláče, když odejdete z místnosti, vy nemůžete jít z domu, nebo já mám, hrozné, já mám hrozné výčitky svědomí, když jdu z domu, protože vím, že jsou smutní. A teď jako, jak se s tím naučit žít a teď tady točte o knížkách videa, nebo jako radujte se, to jako, uh, to je právě hrozně těžké, ale zároveň nemůžeme pořád žít ve smutku, takže já pořád ještě hledám balans a právě tady tohle uvědomění si, že vlastně už jsem v tom, nebo spíš už jsme v tom, že už prostě ten... Já osobně jsem ten život už totálně podřídila pejskům. Uh, už prostě dělám takovou práci, která jakoby mi umožňuje s nima být kdykoliv, moc jet na pohotovost a tak dál. Tak... Um, Potom přišel moula, neplán, nebo spíš stali jsme se ještě do Česká Řema pro seniory v nouzi a pak přišel moula, 50-kilový pejsek, který vlastně u nás vůbec jako neměl být a já jsem se snažila udat, kde to šlo, ale nakonec u nás stejně zůstal, takže máme moulu už jakoby navíc. A všechno tady tohle, uh, uvědomění si, že smrt teda bude velmi častá, že už jsme v tom, že už jsem život podřídila, že už to prostě tak je. Tak mě vedlo k jednomu životnímu rozhodnutí, které teda ještě úplně vám tady nemůžu říct na plnou pusu, i když ten čas už se blíží, kdy to řeknu. Ale vedlo mě to k rozhodnutí, které uh, jsem zvědavá, jak přijmete. Docela bych mě i zajímalo, jestli to někoho z vás třeba někdy napadlo, že to uděláme, ale uh, opravdu jsem to udělala. A stálo mě to dva měsíce stresu, kdy jsem neustále přemýšlela nad tím, jestli to udělat nebo ne. Nakonec jsem se rozhodla, že to udělám. A není to teda věc, kterou už bych jako dělala sama. Už na to mám jakoby lidi, nebo profíky, kteří uh, mi s tím pomáhají. Proto už jako je tak jako velká věc, že to už jako potřebujete, aby to fakt bylo všechno dobrý, tak už potřebujete uh, určitou, určité profese, takhle bych to řekla. Nicméně bylo to pro mě těžké, jestli jo nebo ne. Uh, už je teda rozhodnuto, jo. Ale ještě vám teda neřeknu, ale určitě nebýt online světa, tak bych se k tomu neodhodlala. Takže nejen, že k tomu bylo prostě to, že už jsem si uvědomila, že stejně ten život nějakým způsobem už na to mám najetý, ale uh, právě i ten online svět a vlastně vy. Uh, takže nebýt online světu, tak... Uh, by se to nestalo, takže já už oficiálně můžu říct, že online totálně ovlivnil offline. A pro mě teď spíš bude důležité to nějak všechno skloubit. Plus se zvědavá, co na to řeknete, no, ale to má ještě svůj čas. Takže na jedné straně vlastně zhon a resty, na druhé straně energie, radost. Celým tímhle videem jsem chtěla říct, že se velmi brzo vrátím, že se chci vrátit, ale chci, abyste měli u těch videí dobrý pocit, abych vám dávala nejen typy, ale i dobrou energii. A hlavně potom, až uvidíte, čím vlastně jsem ten život jakoby změnila nebo co jsem se teda rozhodla udělat, nebo potažmo my všichni tady doma, tak potom dojde ještě k silnějšímu propojení a vlastně řekla bych, že ještě k významnějšímu, smyslu knihánkova a toho mého online působení, takže já teďka, kdybych to zhrnula, tak jsem teda prošla jakýmsi těžkým obdobím, no, těžkým, no, náročnějším obdobím, ještě budu hodně věcí řešit, ještě hodně věcí mám starosti a stres, ale opravdu teda došlo v tom roce 2021 k velmi zásadním jakoby změnám, rozhodnutím, a ještě potřebuju, aby si některé věci sedly, aby se to vykrystalizovalo, abych dořešila něco. Ale uh, v podstatě i ta má odmlka, i různé ty obtížnosti, vlastně i ty hejty. Já si teďka myslím zpětně, že jak jsem se um, tady taky řešila různé hejty nebo problémy nebo takhle. Tak já si vlastně všechno myslím, že to byla příprava na něco, co teprve se stane. Uh, mně se potom stalo letos i něco v offlineu, právě skrz ty veteriny, takže jsem taky z toho byla taková celá jaká zklamaná nebo špatná, ale teď mi jako došlo zpětně, že myslím si, že to byl nějaký proces, který mě měl asi nějakým způsobem zocelit připravit na to, co bude. Co teda přesně bude, to se omlouvám, to vám dneska ještě nemůžu říct. Mě by zajímalo, jestli někdo z vás už tuší, nebo ne, ale uvidíme. Jsem potom zvědavá vaše názory, ale teda, abych to konečně už nějak zanula, říkám asi po 50., tak se velmi brzo vrátím poměrně v intenzivní formě. Těším se moc na to a ten online uh, bude o to důležitější, co se vlastně změní z části. Takže uh, k nějakou mám ráda, jsem na něho hrdá a děkuji hlavně za vás, protože nebýt vás, tak bych nešla do toho něčeho, do čeho jsem se teda rozhodla, že půjdu. A zvolila jsem si těžší cestu, určitě budu mít méně odpočinku, relaxu, ale zase si říkám, že ta moje existence bude super, když bude mít nějaký smysl, nebo jak to říct. A co se týká těch písků, tak i kdybych měla ukrájet uh, roky sobě, tak starost má nerva má, nevím čím vším, tak do toho jdu, protože mi to přijde správné a to právě je to, co jsem si řekla i s tím moulinem a tak dále. Že hodně věcí dělám v životě i třeba na úkor nás nebo sebe, teda. Bohužel, teda občas i tady, ale oni teda s tím souhlasí, jo, ale uh, že se prostě snažím žít správně. Tak. No a potom poslední věc, která teda teď bude znít jako strašně komerčně, ale za tu dobu co jsme se neviděli, jsem uh, založila Daj mi i Coffee. Takže, kdybyste nás chtěli podpořit, tak můžete i touto cestou. Odkaz bude v popisu videa. Já vám všem děkuji za sledování. Vůbec nevím, co z toho vypadne, když <laughs> mám to z hlavu jak bombulu. Um, bylo to prostě ročastka, bylo to takové otevřené povídání, co a jak. Přišlo mi to asi lepší, než prostě začít vyplivávat videa, jakože se nic nestalo. Uh, v podstatě se nic nestalo, ale zároveň stalo. Um, ty momenty, ty hodiny, kdy jsem v noci seděla u počítače, pouštěla jsem si písničky a přemýšlela, co mám dělat dál, co se životem, jestli to udělat nebo neudělat. Uh, ty už jsou pryč, ale nikdy na ně nezapomenu. A opravdu uvidíme, co i vy na všechno řeknete. A uh, snad vás potom ten spam videí z knihánkova nebude nudit, <laughs> protože toho bude opravdu hodně. A YouTube bych se chtěla věnovat. Uh, já bych se mu určitě mohla věnovat i víc, kdyby se třeba dařilo i tomu Buy Me A Coffee, ale zároveň prostě nevím, nechci působit komerčně nebo nějak tak, jako, že vás k něčemu tlačím, to vůbec ne. Ale je teda pravda, že pokud by se mi podařilo třeba i na tom Buy Me A Coffee mít nějakou pravidelnost, teď to zní teda úplně nebylně, tak uh, bych mohla ještě více se věnovat YouTube. Já od podzimu budu muset hodně jako řešit jak věnovat čas? A chci určitě YouTube a knihánkov dělat dál, ale zároveň um, je to možná trošku pravda, že by se to tím mohlo ovlivnit, ale budu to dělat dál tak či tak. Jenom abyste teda věděli, že Buy Me A kofi je a možná to na někoho bude působit taky komerčně, zaprudaně, nevím co. Uh, však já nikoho nenutím, ale pokud chcete, tak budu ráda, nebo budeme rádi s holkama. Tak jo, mějte se krásně, opatrujte se a teda velmi brzo se uvidíme u té laviny. Tak ahoj a díky, že jste sledovali. Papa, ať každý den stojí za to. Vždycky, když potřebuju injekci životní energie, kouknu na Titanic a věřte nebo ne, ale ten Jack mi vždycky píchne. Tak ahoj.